Dámy a pánové, vítám vás u další epizody a plán pro dnešek je jasný. Chci dodělat ty poslední dvě farmičky, abychom měli všech 6 klíčů k cestě ke zbroji. Takže se hned do toho pustíme. Já tady mám zabít... Jo, přes stěnu. OK, to snad zvládnu. Tak, jak to tady vypadá? Kýťů sebereme. Jo, tady hned je jeden cápeček. To bych potřeboval nejlépe killnout nějak šikovně, aby si mě nikdo nevšiml. A tamhle, jo. Hele, to půjde. Tady by to mělo jít podlíst. Taky, že jo. Doufám, že tady budou nějaký zásobičky. Nejsou, nevadí, nechtěl jsem. O, on si mě nevšiml. A tamhle hned máme cápka u té stěny. Super. Super, super. To možná klapne docela dobře. Ten si nás všimne, předpokládám. Nevšiml. Tak pozbíráme zásobičky, protože těch potřebu fakt hafo. Tamhle je s pesanem, jo, tamhle vidím cápka. Dobrý. V klídečku. Jo, ten tady zase vidí mrtvolky. Netrůb, kamarádičku, netrůb. Tak, tady mě trošku štve ten pesan, co tady chodí. To je pro mě docela náročný nepřítel, ale doufám, že se ho nějak elegantně dokážu zbavit. To nebude elegantní, ale nevadí. Já nemám šípy. Au, vole, půjď mě. No nemám. Trošku agresivnější přístup, nevadí. Ale zafungovalo to. Tak ještě by tady někde měl být nějaký nepřítel. Jo, tady vevnitř, OK. To asi jdeme rovnou dovnitř, s tím nebudeme mazat. Hotovo, pořešeno. Kamo, ale že nemám šípy. Mám ty obyčejný, nevadí, budeme používat ty. Zachráníme vesničanku, dá nám klíček a hned půjdeme na další vesnici, která by měla být 6. Rádo se stalo. Tak klíček jsem nedostal. Nevadí. Zkusíme další vesničany. Tak, kde oni jsou? Tamhle. A tamhle. OK, vezmeme to asi tady tím směrem. To mi dává největší smysl, je to nejblíž. A rád bych se dostal nějak na střechy, nebo... Dobré. Já jsem trošku zapomněl, že nemám ten dlouhý luk. Jo, takže jsem mířil na tělo a ono by to nedopadlo úplně dobře. Hej. Dobrý, už po mně nečumí. Tak. Cesta na střechu je volná. No a tady se zbavíme tady těch cápečků. Všiml si něčeho? Všiml. A nevadí. Řekl bych, že vyřešeno. Au. Au. Dobrý. Ježíš. Teda ne Ježíš, lukostřelec. Já ho jdu killnout. Pořešen. Ježíš, Maria, kamarádičku, tak tohle to se mi úplně nepovedlo. Jinak, jak jsme na konci minulý epizodky měli dva ty, když řeknu talentový pointy,
tak jsem je investoval. A to do dvou věcí. Jedna je tohleto nabrání ramínkem, což si myslím, že bude fungovat celkem dobře. Já vám to ukážu, to bude lepší. V těch technikách já jsem si odemkl tohle, že ho nabereme ramenem a pak podržíme, zaujmeme pozici a uvolníme. Já jsem to ještě úplně neskoušel v boji. To nebylo kdy. To se nestalo. Jo, zaútočíme, podržíme, pustíme. Docela cool pohyb, bych řekl. Líbilo se mi to, takže proto jsem si to vzal. Tak, jo, už já o tobě vím, já jsem si jenom potřeba vzít kunaj. Oh, at last. Thank you, Lord Sakai. You're safe now. Tak. Ono možná, spíš než tady v těch fightech, ten pohyb se bude hodit na nějaký bosíčky, na nějaký tady ty souboje. Takže uvidíme. Tak jdeme pro posledního rukojmího. Sakra, to je dálka. Se nezdá. Tak, ale tam vypadá, že dost tý vysoký trávy, takže bychom se mohli. Už nemůžu, jsem se zadýchal. Tak, tamhle je rukojmí, OK. Chuzoshi. Vůbec jste netušili, co se stalo, viď? Vůbec neví. Ten je zády, což je fajn, ale já to tady vezmu na střechu. Jo, oni jdou úplně dopryč. Dobré. Další dva. Počkej. Au, vole. Já myslím, že dobrý, tamhle máme ještě jednoho. A víš co, já na něj prostě nalítnu. Nice. Dobré. Myslím si, že jsou to všichni. Tahle ta paní vypadá jako někdo, kdo drží klíč. For a moment, I thought you were Gosaku himself. Please, take this key. He'd be grateful yes. If you donned his armor. Přesně tak. Máme další klíček k té Gosakovi zbroji. Což znamená, já si to tady takhle trošku pozbírám. Co jsem to klikl? Jo, dobrý. Jsem se lekl, co se stalo. Tak. Bonusový cíl splněn. Nice. Tam byl jeden jediný příhodně umístěný, abych splnil ten vedlejšáček, takže dobré. Tak, a my se pustíme do té poslední vesnice. Ta leta se nám odbarví a tady. Hele, jo, počkej, ona ještě probíhá cutscenka. Byl jsem moc rychlej. Dobré, teď už by to mělo fungovat, ten port. Objevil se nám tady další nějaký otezníčky, což je fajn. Tak, a je to tady tím směrem. Koni, pojď. Tak, jak to máme daleko? 150 metrů. Easy. To je tamhle ta vesnička hned. Předpokládám, jestli jedu správným směrem. Jo. Dneska bych chtěl získat tu zbroj, no, ať máme nějakou novou, protože jako ta moje je dobrá, co používám vlastně, ale víš jak. Chce to trošku změnu. Tak, jaký máme bonusový úkol? Kouřová bomba, vezmu si. Zabíjí nepřítele pomocí kunaje. Ale to asi nebude úplný problém. Je tohle to zaříznu normálně, protože ho nemám rád. Hej. Au. Aule. Tak ale. Co to se mnou je dneska?
Aha. Jo, jo, vole. Lepší. Au. Au. Tak ale. Kámo, pojď sem ke mně. Vyřešen. Kde seš? Je tamhle. Ne. Kdo jí zabil? Hej. Že by fakt ten lukostřelec? OK, tak to... Ježiš, opatrně, mám jsem byl odhalen ještě dřív, než jsem začal. Jo. Dobrý, jde pryč. Jsem moc rád, zbavím tamhle toho hnusa. Tak, dobré, vrátíme se na střechu. Jako tohleto jsem docela pokazil, no, nebudu nic nalhávat. Ale víš co, nemůžu všechno udělat na poprvý. To jste si pak mysleli, že to má moc lehký. Tak. Jde na rukojmí. Dobrý. Už je dravců, potřebuju. To je tohle. Tu ne, dobrý. Hele, nemám to náhodou splněný? Mám to splněný. Nice. To je, on bude tady nahoře. Kde je? Je. Yeah. Přesně, jak říkáš. Budu ti věřit. Jo, musíš počkat, paní. Já to tady nejprve vyčistím, pak tě zachráním. Jo, pojdeš. Tak, to je první zachráněná. Na poprvý samozřejmě. Tady jsou dva. OK. Já bych u sebe měl mít tu vábničku, že jo? Tak pojď. Kámo. Já jsem nějaký zabržděnej. Já si prostě nechám dát každou blbou ránu. Hoši. Mně přijde, jak když tam na někoho čekáte. Na koho? Podle mě jsem zaříz úplně někoho jinýho. Asi mi to nevadí. Tak tady jsou další dva. OK. Tohle to bych řekl, že je trošku glitch v té hře. Nebo prostě... není to úplně dobře nadizajnovaný. Protože... No jasně, já projdu dveřma, protože vedle je díra jako kráva. Protože on nestál u těch dveří a i tak se spustí cutscenka jako, že ho zabijem za dveřma. Zvláštní. A je dobrý, jako, to je jenom taková blbost, prostě to té hře neubírá ani jeden bodík z mého zatím luxusního hodnoceníčka. Tak, jak to vypadá tady? Tady to asi je čistý, no a my půjdeme tady na pobřeží, to vypadá. Nebo...
No asi jo. Ne, takže tady. Mně je divný, že mi to neoznačuje jakoby další rukojmí. Asi trošičku prolezeme budovy, jestli tady někde nejsou. Hej, tak jako ale. Jo, tamhle, hele. No přesně, pojď sem, pojď se podívat, kdo to tady je. Já to tamhle musím nejít zachránit. Vypadni od ní. Au. Dobrý. Dobré, to máme druhou a ještě nám zbývá třetí, kterou jsem tady nikdy neviděl, takže vůbec netuším, kde je. Rádo se stalo. Jo, o mě se asi neboj, já to vždycky nějak zvládnu. Tak, to máme druhou. Odsud jsem přišel a já potřebuji si seberu tu zvonkohru, protože tu jsem teď využil. No a zbývá nám třetí. Jseš tady, tebe jsem zachránil. Za tohleto sorry, já vždycky si neuvědomím, že ten kůň to přeskočí sám. Prostě zmačnu mezerník, tím pádem vyskočím taky, že jo. Jako mě napadá jedině tamhle, ale to už je hodně daleko. Nic, já tady tu farmu prostě na férovku projedu. A uvidíme, kde mi to označí toho třetího rukojmího. Ještě mě napadlo zkusit tady nahoru, jestli není tady v patře třeba. A jenom mi ho prostě ta hra neoznačila, že jo. Což je taky možnost. Yes, podívej. Tak jako sorry, ale ta hra mě trošku nabejtila. Jo, respektive ne nabejtila, ale podvedla. Super, davaj. A to by měl být poslední. We were to keep it safe for someone like you. That's the last key. The musician said the armor is atop a hill in Akashima. Need some miso. Máme šestý klíček. Vypadá to, že dneska bude zbroj. Jako tato vesnice mi trvala mnohem díl, než jsem čekal. A to jenom kvůli tomu, že jsem nemohl najít toho posledního vesničana. Taky nemůže křiknout, že jo, kde je. Tak, vstáváme, hoši. Jak do něj žduchl. Tak, a máme jet ke kopci Akashimě. Akashima kopec, ten je kde? Je, hele, celkem příhodně blízko. Sakra blízko je, což je parádička. Tak tady to, když tak koni... Ne, nepřeskakuj to, dobře.
Tamhle vidím mongolský střelce, což není dobrý, že jsou tady, ale asi to nějak zvládnu. Hej. Kámo, co tohle to je za glitch? Tak, a už to vidím. Tady bude nějak cestička nahoru. Okej. Okay. Dáme si soubojovou výzvičku. Tady v té epizodce jsme ji ještě neměli. Wow, tady jich vás je. Dobré. Ale já si myslím, že jsem spokojen s tímto výsledkem. To jsem nechtěl, já jsem chtěl tohle. Bum. Tak pojďte, kdo další? Hej, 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 vychillujem. A co? Proč ne? Fajn bombičky. Tyhle ty nesnáším, takže těch já se rád zbavím. Ale. Aule. To neskoušej. Nice. Dobrý. Tady tomu ukončíme trápeníčko. Protože nejsem žádnej tenhle ten. Dobrý. Jo, počkej. Sem narveme klíčky, nebo... Ne, tady do toho... Ne. Hej, jak se tam jako... Jo, dobrý, už to jde. Jo, tady, už to vidím. Aha, dobré. Fajn. No a teď si myslím, že to už bude jenom vylezení na tu horu. Někam na vrchol. Už bude easy, podle mě. Tak, dobré. Wow, ty vole, to je vejška. Se radši healnu. Protože mi to sebralo půl hápek. Není tady něco, není, něco zajímavého, víš, abych tady nemysnul. Nevím, těch pantoflík to musí být nebezpečný. Jsme tu! OK. Ukaž to. Mhm. Jako, podle mě vypadá dobře. No ještě máme pontík. Super. Tak, hlavně teď koukneme na staty. Co to dělá, s čím můžu počítat. A jestli si ji nechám. Okej, okay, hned mi to ukáž. Gusakuova zbroj. Zvýšení zdraví střední. Fajn. Zvýšení poškození narušujícího rovnováhu o střední množství. Super. Zabití nepřítele s narušenou rovnováhou obnoví 10% zdraví. To vůbec není blbý. To vůbec není blbý. Dámy a pánové, vypadá to, že si ji budeme vylepšit. A i čelenku, no nekecej. A jo, to jsem si vůbec nevšiml. Dobré. Hele, tak to můžeme udělat rovnou, protože já si tady zaběhnu ke zbrojíři. Zase příhodně umístěný. Tak, kde ho máme? Kluka jednoho s kladívkem. Nebo, tady jsou to ženský, že jo? Tamhle. Ne, to je Luka. Tady. Už ho vidím. Dobrý den, dámy. Já bych potřeboval vylepšit
zbroj. Koupit. Nothing stronger. Zvýšení zdraví o obrovské. Wow. Až na tu čepku. Ta je taková divná. I když to k tomu patří, ale OK. Střední 10%. Nice. A na další vylepšení budu potřebovat kolik? 500? To není moc. Thank you. Hele, nemůžu si změnit tu čapku, ta se mi moc nelíbí. Ona mi nic nepřidává, ne? Ne. Ale mám hromady klobouků. No, tak to je krásný. Já si nechám asi tuhletu, ta se mi líbí. A máme novou zbroj? Dámy a pánové, máme novou zbroj, což jsem rád, už jsem ji fakt chtěl vyměnit. No parádička za mě. Tak, hele, tady máme vedlejší questík, což bychom mohli udělat. Já jenom v rychlosti mrknu, jestli tady nemám něco zajímavého. Mám nějakou odměnu. Zbrojíř, OK. OK, to bychom měli, tady ještě máme jednu farmu. Což bychom taky mohli udělat, protože... Jako, no, není po cestě, ale je tady. Tak, uděláme tady tu. To máme tady kousíček, ať to máme hotový. To je taky vedlejší quest, takže super. Dneska se nepodíváme asi na hlavní příběhovou linku. A přemýšlím, kdy se pustíme do těch Ishi ostrovů. Nebo ostrovů Ishi. Isha. Ishi. Asi. Nevím. Jo, protože mě to docela dost láká, aniž by tě zpozorovali. Dobrý, odvládnem. Nemám s tím úplně problém. Máme prvního. Přijde za ním někdo? Nepřijde. Máme druhý, jo. Tamhle je příhodně postavený třetí, ale... Kapitán, vole. Tak dáme si ducha, jdeme do ní. Když už... Tak ať ten postoj využijeme naplno. Ty vole, to je snad poprvé, co v tom postoji jsem zabil víc než jednoho. Někdo další? Ale... A nic nevidím, vole. Nevadí. Fuj, to je hnusný. To je tak fakt hnusný na oči. To si připadám, jak kdyby mi to fakt plesknul do ksichtu. Dobrý. Hele, to bychom měli. Já to tady doprojdu, jestli tady někdo nezbyl zatoulaný. Face me! A tamhle. Ale. Tak pojď. Ježíš, on si zapálil ten sword. Já se někam přemístím, kde na mě nebude moc. On je tamhle. Hořím, vydrž. Já se tady zbavím toho lukostřelce. Au. Ne, zase. Ne. Pryč odsud. Tak pojď. Nice. Dobrý, to bychom měli. A ještě tady je ten lukostřelec, ne? Ne, počkej, já jsem ho zabil vlastně. Jo. Tak, to bychom měli, tady si to pozbírám, takhle nějaký věcičky. Suroviny jsou potřeba a je tady ještě něco, co tady musím udělat? Není, ne?
Jo, tady máme truhlu, tu si určitě vezmu. Železo, zásobičky. Wow, počkej, co to vidí oko mé? Co je tohle? Je to něco důležitýho, nebo není? Vypadá to důležitě. Nevím. Tamhle taky fajtěj, ale to asi nepotřebuji. Tak, je to tady splněný, nebo není? Je. Super. To bychom měli. Hele, tady máme ještě jeden otazníček, takže se hned do něj pustí. Počkej, co bylo tohle? Jo, to byl ten souboj v močále. Vy jste mi psali v komentech, že tady těch soubojů, jako byl ten v močále s tím Roninem, tady bude víc. Za to info strašně moc děkuju. Já jsem se pak koukal do sbírek a já to tady někde zahlí. Tady. Souboje. Takže díky za upozornění. Já jsem popravdě zapomněl, že tady takovýhle věci jsou. Takže super. Když takhle něco opravdu mysnu, tak mi to klidně pište, protože já jsem takový, že si prostě hraju a zapomínám na nějaký věci. Navíc ta hra mě fakt extrémně baví, takže občas zapomenu, co třeba chci dělat v té epizodce a takhle, takže doufám, že mi to odpustíte. Tak, dáme si soubojovou výzvičku. Ty vyklíme a ještě bych šel na ten otazníček. Jo, dobrý. Dobrý. Byl kapitán, ne? Pán s paličkou. Asi dobrý bych řekl. Ježíš, na tebe jsem zapomněl. Půjde za mnou nahoru, nebo... A dobrý, vykylíme tě takhle. Fajn, to bychom měli. Uklid sword. To je stejně pěkný, on když ten meč uklízí, tak někdy si tu krev odsákne. Jo, teď už jdu. Někdy odsákne, někdy si to otře, někdy udělá takový zajímavý pohyb, že ten meč jakoby prudce otočí a odsákne to. Prostě nikdy si ho neoklepe stejně, co si budeme. OK. OK. Paninko, a to je jako kde? Tady. Hele, my tady toho vůbec nemáme málo, popravdě, na práci. Tady to ještě je hafo. Tak, jak daleko máme ten otazníček? 170 metrů, 160, takže na to bych se ještě podíval. No to je fajnově označený tady kouřem. Počítám, tohle to uděláme hodně rychle, doufám. OK, a tady je vedlejší quest. Já. Takže to teď dělat určitě nebudeme, protože já to tady pro dnešek zapíchnu. Pokud se vám epizoda líbila, budu moc rád, pokud nahodíte like, případně odběr, jestli nemáte, můžete mě podpořit i členstvím, což je přímá podpora, a my se uvidíme u pokračování. Takže jo, díky moc a čus.